Mateřskou školu Sluníčko čeká rekonstrukce. Zahájena byla první etapa oprav. Dnes bylo předáno vysoutěženému zhotoviteli staveniště. Naše mateřská škola Sluníčko je šestitřídní a víceméně je v provozu víc jak 40 let. Za tu dobu byly prováděny jenom drobné úpravy a vlastně v letošním roce bude první etapa velké rekonstrukce hospodářské budovy, která má být s veškerým zateplením, nový okna, vnitřní vybavení a rekuperace. Tak já mám velkou radost, že konečně jsme začali rekonstrukci této školky. Začínáme první etapou, ta vyjde přibližně na 19 milionů i s vnitřním vybavením. A v příštích dvou letech bychom měli pokračovat druhou a třetí etapou. A v minulém týdnu jsme schválili více jak 30 milionů na realizaci vlastně kompletní stavby školky. Výběrové řízení na zhotovení druhé etapy bude vypsáno ke konci letošního roku. Tak celková investice do této školky přesáhne 45 milionů korun bez DPH a v příštím roce bychom chtěli začít rekonstruovat další dvě mateřské školky, a to je mateřská škola Třebechovická a mateřská škola Lužická. Na každou z nich máme alokovány finance ve výši 15 a 15 milionů.